Nazdar stavitelé! Vítám vás u 3. dílu série Stavitelé v akci. Dneska vás čeká pořádná zemařina. Tak pojďme na to. Kde teda vlastně jsou? Na dálnici D2. Odpočívka Zeleňák. Tady Komatsu 300 jede zrovna na skládku. Probíhá tady rozšiřování této odpočívky. Na obou stranách je tady hodně zajímavé techniky. Vzadu dozer Catrož D6, demper k němu jede Bell, tam vzadu Case 490, 50 tunový bagr. Tady na deponce Komatsu 71. No a největší macek, to co mě tady lákalo nejvíc, 70 tunový Liebherr 966. Jezdí a tady ještě pracovní stroje Tatry Phoenix 8x8, tady už jedna čeká. Zrovna až bude volno na deponce, což bude za chvilku, a povalí. Takže si tady na ně počkám, ať slyšíte ten krásný zvuk. Tatry mají automatické převodovky Ellison, což tady do tohoto provozu je v podstatě asi to nejlepší, co může být. Už to valí. Dozer to tady chystá, rozhrnuje, opravuje, aby tady auta mohly jezdit nějak v pohodě spolu s demprem. Na té skládce není úplně moc místa, takže se vždycky čeká, než jeden stroj vysype, odjede a demper valí taky sypat. Tady nádherný Liebherr 966. Ten tady odtěžuje ten zářez, aby se to dostalo do nějaké té roviny. Bagr váhu okolo 70 tun, plus minus, osazený 3D nivelací od Topconu, takže to tady kope v podstatě na hotovo, aby se nezdržoval nějakým dočišťováním, tak mu tady ještě asistuje Komatsu 71 PX I, to znamená inteligentní dozer, o tom si řekneme něco za chvilku. Dokopává tady poslední část. Není to klasická Tatra, ale má to homologaci pracovní stroj.
což jestli si dobře pamatuju, znamená, že může jezdit po cestě a nesmí tam mě náklad. Tak jsem teďka neřekl žádnou blbost, ale tak nějak by to snad mělo být. Počkáme to z druhé strany. Tady už čeká na nakládku Vemper Komatsu 300. Ještě tady jezdí další Tatra, taky 8kolka. Je to tady takové jílovisko, takže celkem náročné na jezdění. Ale tím, že je teďka nějaké -2 stupně, tak je to celkem v pohodě. No, tady je ta druhá 8kola. Zatím největší výběr, co jsem tady v Brně okolí viděl, byla 956. Když jsem točil na stavbě nové sportovní haly v Brně, hokejové, vedle výstaviště. To už můžete na mojem YouTube samozřejmě taky vidět. Ale to je ještě větší macek, to je nádhera. Já jsem tady ty Tatry viděl už na Facebooku snad někdy 2 roky zpátky. Už tehdy jsem je obdivoval, ale tím, že firma Horkon je někde z Ostravy, tak jsem si říkal, že určitě nehrozí, abych tady ty stroje někde viděl naživo. Každopádně jsem si to dohledal zpětně, tak vám o tom něco řeknu. Tady ty Tatry firma Horkon pořídila 4, 2 byly 6kolky, 2 8kolky, všechno plně pohonné. Tak na té stavbě jezdí jedna 8kola na této straně, na druhé straně druhá 8kola a 6kolka. Dealer Tatry o tom napsal, předali jsme 4 pracovní stroje se 7stupňovou automatickou převodovkou Ellison, což je automat do takovýchto náročných podmínek. Zesílené 16-tunové zadní nápravy 24R21, přední nápravy 16R20. Neptajte se mě, co to je, nevím, co to znamená. Tatry mají kolové redukce všech náprav a přídavnou 2stupňovou převodovku. Ta z nich dělá opravdové tanky mezi dempry. Takže opravdu tady ten prodejce si uvědomuje, že tento stroj projede. Aby bylo sklápení ještě rychlejší, je použito motorové PTO, což je pohon na vyklápení korbí, vibrační systém, to uvidíte nahoře na skládce, a hydraulické otevírání zadního čela od společnosti VS Mont. Tímto krásné Tatry v modré metalíze si nebudou cestu hledat, ale vytvářet. Což je pravda, když vidím, že to tady jezdí. To je masakr. Ještě jak je to na těch obrovských gumách. Tady před doma, co je ta hromada té ornice, tady je tady nechané na zpětné humusování. Tady už je to vlastně všechno vykopané, jak už to tak bývá. Řádí a tady archeologové. No, abych tady nekecal furt jenom já, tak nám něco řekne aj stavoš z firmy Horkon. Firma Horkon tady provádí zemní práce a přípravu území. Naším úkolem bylo skrytí ornice v celé ploše stavby. V současné době tady probíhá těžba, přemísťování materiálu na deponii.
Celou plochu odpočívek je potřeba srovnat, aby se daly provádět další práce. Po provedení odkopů budou deponie na obou stranách dálnice odváženy. Letošní zima nám relativně přeje, takže jedeme podle harmonogramu. Máme tady nasazený jeden z našich největších bagrů, Reaper 966, ten dělá stranu směrem na Bratislavu. Druhý směr na Brno těží Case 490. Materiál převáží Tatry Phoenix spolu s Dempry Komatsu a Bell. Přemísťujeme velké objemy hlíny, takže podobná technika je na to potřebná a práce probíhají rychle. Na druhé deponce dělá dozer D6 XEčko, to znamená, že má elektrický pohon. Váha toho dozeru je nějakých 23-24 tun. A jezdí tady ta druhá osmý kola. Teda, to je dobrý záběr. Kolega se pomalu blíží na deponku. Uvidíme, co nám tady předvede on. Tatra už cufá na vysypání. Můžu se na to podívat. Dozer zastavil tady bokem, aby mu tam nevadil. To tady je takové omezené, no, zrovna vysypávají jak kdyby další část té deponky. Takže než to chlapi vychytají, bude to trošinku složitější. Hydraulické čelo je otevřené. Korba už letí nahoru. Jde to teda fakt rychlo, jak tam v popisku bylo, že má hydrauliku, tak to fakt valí. Klopí čelo. A jde znova naložit. No, je tady jedna fura 8 kolí, uvidíme, jak si s tím poradí. Já bych řekl, že jak nic. No, bomba. Ten dozer prostě ani nepozná, že něco tlačí, to je masakr. Vepředu na radnici má ještě elektrické spožáry, nivelace Trimble. To má, předpokládám, na laser, když dělá někde třeba v hale a podobně, aby byl schopný držet rovinu. Tady už valí naložený Bell B25D, Tatra cufá k bagru. Tam je ten Case 490 CX. Ten tam už dokopává nějaké finální úpravy. Tady už kolega cufá, je vidět nazadu korby,
je vyvedený výfuk, takže korba je vyhřívaná, aby se tam materiál tak ne, že nelepil, ale nepřimrzal, což je taky super vychytávka. No, tak tady je ta hydraulika samozřejmě trošku rychlejší než u těch Tater, co? Čelo je udělané takto na řetěz. Prostě dempry, no, tam je ten systém víc vymakaný. Šlo by to samozřejmě udělat na sklápečce, že? A to tady jde. Nádherná mašinka teda fakt. Tady už mají chlapi asi ty hlavní práce hotové, ty odkopy, takže už si tady hrajou jenom s těma dokončovačkama podoby. Ale řeknu vám, že si dneska mě moc nevyšlo. Mám sice rukavice, ale zmrzlý jsou jak malý pejsek. Ta odpočívka byla postavena někdy v 70. rokoch. V té době to byla velká odpočívka s vyšším počtem parkovacích míst pro auta a je pro osobáky. Jak jsem se dočetl, pro auta, jako myslím pro nákladní. Stavba začala někdy v lednu roku 24 a směrem na Bratislavu tady bude vybudovaných 75 míst pro kamiony a směrem na Brno tady bude 52, což jako nejsou žádné stovky, ale určitě lepší než nic. Já vylezu tady nějak nahoru, jo, dobrý. Co jsem teda čuměl, tak jsem se dočetl, že pro zlepšení využití kapacity bude ta odpočívka vybavená nějakým systémem pro sledování obsazenosti pro rozmístění těch kamionů. Takže předpokládám, že tady bude asi nějaká obrazovka nebo něco podobného a bude se to hlásit na nějaké tabuli, kde mají ty nákladáky zaparkovat. Tak uvidíme. Ještě tady má být vybudovaná nová čistička odpadních vod. Tady na té straně směrem na Bratislavu. Bude to nějak propojené asi po dálnicu, protože má být společná pro obě dvě strany. Tak. Ještě jsem se dočetl, že má to být zprovozněné někdy do 9. června. Nebo provoz na dálnici má být v provozu od 9. června. Jestli tady budu ještě nějak dál dokončovat nebo něco, to samozřejmě nevím. Cena stavby podle smlouvy 342 milionů bez DPH. No, plynule jsme se přesunuli za bagr. Už tady valí Tatra. Já chvilku nebudu kecat. Užijte si ten zvuk toho děla.
je nádhera, jako to něco takového vidět na vlastní oči. Tak 5 roků zpátky nebo 10 jsem takovéto mašiny sledoval jenom na stavbách v Německu, na YouTube. Tady v Česku se to moc neobjevovalo. Jo, možná jo, ale určitě ne tady v okolí Brna. Takže když pak narazím na takovou mašinu, to je pro mě svátek. Tady ten zeleňák je na nějakém 17. kilometru. Takže z centra Brna je tady člověk za čtvrtky. Celkem pohoda. Fakt teda nádhera. Podoba plná, malý vysypat. Osazený ideální velací od Topconu, pěsková. A ten už tady, jak jsem říkal, ten už to tady dokopává na hotovo. Svahuje to tady a kope tam územní plán příjezdové komunikace. Teda popravdě kejsa takto velkého na stavbě to vidím sám asi poprvé. A musím říct, že dobrý. Váha nějakých 50 tun, takže to není žádný prcek, ale pořádné kopátko. Stroník vypadá, že jako hodně šikovný, že to má v ruce. Když tady sleduju tu situaci na tom parkovišti, tak je to tady fakt pořád plné, takže výstavba tady toho parkoviště nebo té odpočívky má určitě nějaký význam.
Samozřejmě kamionisti nadávají pořád, že je toho málo, což je pravda. Když člověk vidí, kolik těch kamionů jezdí a jaký je provoz oproti tomu, když se tady ty stavby tehdy v tom teďka vlastně už minulém století navrhovali a realizovali. Vzadu ještě Hyundai 380, ten je tam od Beraničů, tam zajišťují nějaký výkop. Chlapi to s tím najížděním k bagru vymyslejí takto. Vzadu na deponce další Tatra. Tady to prostě valí, no. Jak jsem říkal, v dnešním videu velká zemařina. Tatra plná, valí na deponku. Pěkná hromada. Dozer už čeká. Teda musím říct, jako ta barva, ta se jim hodně povedla. To vypadá moc pěkně. Klasika, otevře čelo. A zdvihá korbu. Ono samozřejmě na to, aby se ušetřilo co nejvíc místa, tak chlapi to teďka sypou na ten najížďák, aby zbytečně nerozšiřovali tu skládku půdorysně. Takže to sype takto do té cesty. Tady dole pod skládku je zaparkovaná ještě další Tatra. To je ta 6kola. Na tu mrknem za chvilku. Akorát tam má trošku přidřený blatník, tak mu to trošičku drhne. A znova naloží.
koukal. To byl pěkný výjezd. Nad kabinou má Tatra ještě takový rám, nahoře je to zaplechované, aby případný bordel nebo to, co popadá z lžice, ať to nepadá na kabinu, ale zastaví se to na tom rámu. Stočit. A znova naložit. Jak to říkali, Tatra si cestu nehledá, Tatra si udělá. Dozer pokračuje v rozhodování. Samozřejmě jsou tady i větší mašiny, D7, nedávno jsem točil D8 a vlastně oči už jsem viděl i D9. U toho člověk stojí a připadá si proti tomu jako nic. To už je fakt obrovská mašina. Největší je tady, myslím, D11, nebo co to je. Myslím, že to má APB. 10 nebo 11, to už je ale jako neskutečná mašina. Na to už musíte mít prácu. Ne tady takové malé hrnutí po stavbě. Korba zase hydraulické čelo, to měli všichni stejné. Teda jako dělo je to pořádné. Chladič za kabinu, rezerva. Pěkné, pěkné. Tím, že jsou to pracovní stroje, tak to nemá ani SPZ-ku. Tím, že to jezdí teda hlavně po stavbách. Samozřejmě na přejezdy se to využije. To je vlastně další výhoda, když to jede ze stavby na stavbu, tak když vám jede damper, tak to musí jít na podvalu, tak to si tam Tatra dojede sama. Tady ještě další technika, case 350, taky už pořádný macek, válec, nakladač. Jak jsem říkal, no, je tady toho jako hodně, je to velká akce. Válec, nakladač, menší kopátko case 130, tady Komatsu 360, to už je pořádný bagr. Tady další nakladač case. Tady jsou ještě další lžice od toho Liebherru. Tady je podkopovka, ta je vysoká tak 2 metry. S pořádnýma zubama. To je dotvrdá, do kamení, do skály a podobně. A tady v úvozovkách svahovačka. Ta lžice tam má šířku snad 2,5 metru minimálně. Demperový zeponky. Počkám si tady na Tatru, protože tady s tím jezdí a kurně na to, jaký je tady terén. Tady ty koleje. A jede úplně s přehledem. No, když to má ty pořádné gumy, tak může jezdit vlastně ve stejné stopě jak ten damper. Nějak s tím nemá jako větší problémy.
Ještě rachot tady. Ono to sice teďka vypadá jako, že je tu těch aut moc, jo? Že to tady jeden dopravní prostředek vždycky chvilku čeká. Ale to je taky tím, že chlapi tady dělají nejblíž té deponce. Jo, kdyby dělali tam někde vzadu, což se jezdí i tam, ne teda dneska, tak to vychází tak akorát. Takže napočítané je to nejspíš dobře, jenom prostě na dnešní natáčení to vyšlo tak, jak to je. Domluva tady té stavby probíhala asi týden, to byla rychlá akce s panem Horňáčkem, majitelem Horkonu. To bylo úplně v pohodě, takže tím tomu děkuju, že jsme se domluvili. Samozřejmě, jestli to sleduje nějaký majitel, jednatel další firmy tady někde v okolí, dělá něco podobného, chce se trošku zveditelnit, udělat si nějakou reklamu pro firmu. Není nic jednoduššího, než se mě ozvat. Věřím, že se určitě domluvíme. Myslím si, že tady nějaké ty stavební vlogy tady nikdo moc nedělá. Zemědělců jsou desítky na stavbách. Nechci machrovat, ale myslím si, že takto nějak to dělám v podstatě sám. Takže je to dobrá reklama pro každého, kdo bude na mém kanále, že? Musím si taky trošku přihřát polívčičku. Pracelní stroj Tatra Phoenix 8x8 je naložený. Teď už to vychází pěkně. Dempr jede ze skládky. Tatra od bagru. Zrovna valí vysypat. Náročný záběr, ale povedl se. Chlapi najíždějí co nejvíc k hraně, aby měl dozor samozřejmě co nejméně práce. To jenom žduchne dolů. Tady je vidět ještě na korbě vibrátor. Ten jsme měli už někdy, když jsem to dělal v tom OHL-ku, 10 roků zpátky. Tam jsme to měli na návěsoch. Tady na ty dempry je to obrovský pomocník. Velké má to zezadu. On totiž nemůže s tím čelem teďka třísknout. A ten vibrátor, vidíte? Zatřepe s tím a ještě co si vypadne.
zajímavé, že je to samý jíl, ale mezi tím prostě tady jsou takové části, kde je prostě skála kamení. Takže tam si ten bagr se svojima 70 tunama pěkně hrábne. Jo, toto je výhoda prostě velkých strojů. Malý 30 tunový bagřík by se tady s tím asi jako relativně trápil. Tady ta obrovská bestie, ten za to vezne a prostě ten kameň urve. Ještě jak jsem vám předtím ukazoval, vepředu tam má tu skalní lžicu, tak to je úplný extrém. To tady asi snad chlapi nečeká, ale ten stroj prostě má obrovskou sílu. Takže to je výhoda tady těch velkých bagrů na stavbách. Tady je v zemi ještě vidět nějaké staré vedení asi vody. To tady chlapi taky trošku zdržuje. Ale jde jim to dobře. A vypadá to, že ze skládky přijížděl dozer, že by mu to tady přijel přihrnovat. A stavba nejsou první den, ani první měsíc, ani první rok. Takže člověk zhruba ví, co se jako odehrává. Takže bagr, jak jsem říkal, má sice 3Dčko, ale kope to prostě tak, aby se nezdržoval. Pak tady dojede dozer a ten to hrne na tu finální výšku podle projektu, jak má být. To I u Komatsu znamená inteligentní mašiny, což znamená integrovaná 3D GPS nivelace, to jsou ty kloboučky 2 co má na střeše. Pak to tam má ještě plno dalších asistentů samozřejmě. Kdyby vás to někoho zajímalo, tak já si to samozřejmě naštuduju, protože nevím to všechno z hlavy. Na jakém z dalších videí, kde bude technika Komatsu, tak se tomu můžu pověnovat. Jo, takže klasický standard dozer by bylo označení D71. Tady to má na konci ještě I, což znamená, jak říkám, inteligentní mašina. Když v tom sedí ještě inteligentní strojník, tak pak ten výsledek té práce prostě stojí za to. Vepředu má ještě stožárek, to předpokládám, že používají chlapi na laser, třeba na 2Dčko, když dělá nějakou rovinu někde v hale a podobně. Nadlice 6směrná, takže natáčí si doprava doleva, ještě se mu vystačit. V podstatě je dozer, když to tak vidím v plné výbavě. Taky podřazuje, jede. Ještě vidím, že to má pěkně přisvícené zadní kola. To je šikovné. Vyhřívaná korba, aby to tam nepřimrzalo. To je u Dempru celkem standard. A Tatra, ten to tam z kopce rozjede a výjezd nahoru na tu skládku je úplně jiný, tyjo. No, je vidět, že tu rychlost má určitě větší než ten Dempr. Podřadil, úplně plynule. Znova podřadil. A je nahoře. Dozer mu uhne. Já mu taky uhnu.
Jsou prostě neskutečné mašiny toto. Bumper zatrubil tak, aby zastavil pěkně na hraně. Čelo taky úplně prostě rychlost všechno. Hydraulika odhyví. To je taky v podstatě špička. A během pár vteřinek korba nahoře. Co vybro? Vypadne něco ještě? Trošička. Dobře, to je namořené dolů a je uklizené, žádné složité nahrnování někde na kypu a podobně. To je pohodová prácička s minimální spotřebou. Chlapi, tak jsme na konci. Já už jsem teda zmrzl jak hovno. Kdybych nebyl na obědě, tak jsem tady dneska asi umrznul. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Technika, ta se nám teda opravdu vydařila. Klasicky, jestli vás něco zajímá, komentujte, aby se to dostalo mezi ostatní fanoušky a stavitele, tak lajkujte, sdílejte. Já jsem si to tady dneska teda užil. Uvidíme, co bude příště. Něco rozjednaného mám, takže jestli to dopadne, tak se máte zase na co těšit. Tady ta série stavitelé v akci, myslím si, že se to pěkně rozjelo. V začátku jsem si říkal, co z toho bude. Nakonec to vypadá celkem nadějně, už se začínají nějaké firmy ozývat sami, takže by to mohlo mít úspěch. Takže se mějte, ať to fičí z pohraničí.